Páni, to je neuvěřitelné. Jak je to možné? Je čas na trochu kouzla. To je těžké. Odskakuje to. Páni, je čas na tu nejlepší část. Páni, to je neuvěřitelné. Páni, to chci taky. Nejdřív potřebuji sliz. Přesně to, co potřebuju. Mohu to udělat stejně jako Ivan. Proč to nefunguje? Páni, skoro to snědlo. Tohle nefunguje. Steffi, co se stalo? Chtěla jsem sliz jako ten tvůj, ale myslím, že můj magnet je rozbitý. Ne, tvé magnety jsou v pořádku. Jen si hraju s magnetickým slizem. Magnetický sliz? Přesně tak. Mám nápad, jak udělat tvůj sliz také magnetický. Dobře. Musíš přidat tento železný prášek do svého slizu, aby byl magnetický. Dobře. Skvělé, teď to musíš dobře promíchat. Tak přesně tak. Něco tady chybí. Ivane, mohu k tomu přidat trochu krásy? Samozřejmě. Můžeš si svůj sliz ozdobit, jak chceš. Tak pojďme začít. Mohu to zkusit? Díky za pomoc. Není zač. Hotovo. Začněme s experimentem. Funguje to. Páni, to je úžasné. Steffi, teď ti ukážu, jak funguje tvůj magnetický sliz. Potřebuješ znovu železný prášek, trochu vody a akvárium. Čas na prášek. Teď je čas na magnety. Jak je to možné? Magnet má tendenci přitahovat železo. Tak tvůj sliz přitahuje železné kousky k magnetu. Páni, to je opravdové kouzlo. Ve skutečnosti tam není žádné kouzlo. Magnet má 2 póly. Zkusme tohle, ale dej sem do kufru nějaký magnety. Protější póly magnetů se přitahují, proto můžeme přitáhnout toto auto. Na tomto magnetu můžeš vidět jižní a severní pól. A jsou opačné? Přesně tak, pojďme změnit strany. A stejné póly se od sebe odpuzují. Mohu to zkusit. Jo, jistě. Může magnet přitáhnout cokoliv? Pojďme to zjistit. Schovám předměty do tohoto akvária. A tvým úkolem je vytáhnout pomocí magnetu. Hotovo. Teď se pokus přitáhnout předměty tímto magnetem. Pojďme
zkontrolovat další. Mám to. Nech mě to taky zkusit. Vidíš, tyhle věci nejsou vyrobeny z železa a nepřitahují magnet, protože magnety mohou přitahovat jen železo a jiné magnety. Chápu, to je zajímavý. Dobře, Stefy, můžeme udělat ještě jeden zajímavý experiment. Ano, pojďme na to. Pro tento experiment budeme potřebovat šroub, magnet a nějakou kouzelnou tekutinu. Dej to sem. A nalej to sem. Chci to zkusit. Do toho. Zkusme ještě jednu věc s touto tekutinou. Teď potřebujeme nalít trochu této tekutiny do misky. Vypadá to jako ježek. Vypadá to jako žele ježek. Dobrá práce, Stefy. Teď si pojďme hrát s našimi slizy. Pojďme si hrát. Spolklo to. Přidáme na to oči. A ještě magnet. Vypadá to tak cool. Chci, aby můj sliz taky ožil. Dobrý nápad, jdeme na to. Ach, je to tak roztomilé. Chci si udělat taky svůj. Přidáme nějaké oči. Ach, je tak roztomilý, že ho chci pohladit. Ivane, pojďme si zahrát hru. Který sliz sní magnet jako první? Dobře, jdeme na to. Malý muži, pojď. Ty to zvládneš. Můj sliz vyhrál. Gratuluji, Stefy. Děkuji, Ivane, za tuto vzrušující hru. Věda může být zajímavá a zábavná. Přesně tak. Jej! Já mám zlatou. Já mám červenou. Moje je modrá. Budu první. Já budu první. Já. Stefy. Tady jsem. Raz, dva, tři, do toho! Ne.
musíme sbírat vajíčka. Aha. Jo. Woohoo. Jo. Našla jsem to. Našla jsem to. Wow. Jej. Musíme pomoct Alexovi. Našla jsem to. Oranžová. Podívej, Máňo, Spider-Man. Nápad. Uh-oh. Yeah. What?
Idea! Cool. Oh, yes! Oh, yeah! Goodbye. Oh, no! Oh, no! Stop! Oh, no! Found a vehicle in Jefferson Central in the area today. Oh, no! Oh, yeah! Oh, yes! Oh, yes! Idea! Cool. Oh, yes! Wow! Wow! Oh, yeah! What? Neplač. Gugu gaga, mám hlad. Potřebuji dětskou stravu. Ahoj, mohu si koupit velkou novou kojeneckou láhev? Dobře, v pořádku. Co chceš? Doručení, prosím. Ano, paní. Je čas na doručení? Doručovací služba. Wow.
podívat na film. Potřebuji něco, na co bych si mohl sednout. Ahoj. Chtěl bych si objednat novou židli. Dobře, v pořádku. Hotovo. Díky, budu rychlý. Nevidím vůbec nic. Hej, Alexi, přišel jsi o židli. Doručení židle. Židle? Upsí. Doručení židle. Dašo, pojďme. Kde je můj popcorn? Potřebuji novou přebalovací stanici. Doručení, prosím, přebalovací stanici. Alexi, přebalovací stanice. Už jdu. Doručení přebalovací stanice. Úžasné, moc vám děkuji. Peníze, peníze. Jistě. Děkuji. Tento pokoj je tak prázdný. Musím koupit nábytek. Ahoj, potřebuji spoustu nábytku. Postel, gauč, židle a skříň. Dostal si mě. Dobře, děkuji vám za vaši objednávku. Jsem připraven vyrazit. Rychle, pospěšme si. Skvělá práce, lidi! Wow! Ahoj, sousedi, pojďme se spolu seznámit. Já jsem Batman, ten nejchytřejší. Jsem pavoučí holka, nejrychlejší ze všech. Jsem Harley Quinn, jsem ta nejkrásnější. Oh, yes! Já jsem Hulk. Bav. No way. Je čas něco rozbít. Holku, zastav! Ach ne, naše věci byly tam. Pojďme je sesbírat. No way. Excuse me?
nápad. Pořádná rána. Oh, yes. Yes. Tolik věcí. Wow. Wow. Aha, stvrdnul. Wow. To potřebuju. Aha. Oh, yes. Yes. Ah. Wow. Wow. Aha. Potřebuju ta auta. Jenom pokud praskneš všechny černé balónky. Je to brnkačka, protože jsem přece Batman. Excellent. Ale ty jsi mi dal jenom 2 šipky. Vážně? Hey. Nápad! Aha. Ha, ha, ha. Co to je? Jak je to možné? Čekám na svou výhru. Vemte si své auta. Tenhle stůl si taky vezmu jako... Proč? Podívejme se, co tady má. Wow. Wow. Yes. Spider-Hulk. Tohle si beru. Oh, yes. Podívejme se, co tam je. Batman, přesně to, co potřebuji. Oh, yes. Spider auto. No way. Pavouci. Počkat, já jsem taky pavouk. Ahoj, promiňte lidi, ale tohle potřebuju. Oh, yes. Tušky. Ach, puzzle. Wow. Razítka? Vybarvování. Potřebuju světlo do pokoje. Hej Marie, podívej se sem. Tak jo, pane pavouku. Excellent. Ukážu ti, co se s tím dá udělat. Oh, yes. Zkusme vystřelit pavučinu.
Fantastic. Hej, kámo, to je moje. Musím si tohle všechno odnést k sobě do pokoje. Oh, yes. Fantastic. Tak útulné. Fantastic. Oops. Yummy. Oh, yes. Oh, yes. Jo. Tak se pojďme podívat, jak moc to svítí. Aha. Awesome! Oh, yes. Oops. Promiň. Není to špatný, ale něco tomu chybí. Oh, yes. Ach jo, to není vtipný, vždyť nic nevidím. Hele, něco mě napadlo. Wow. Oh, yes. Teď to vypadá perfektně. Aha. Můj pokoj ještě není úplně zařízený, musím sem ještě pár věcí přinést. Kde je Harley Quinn? Myslím, že potřebuji vstoupit těmito dveřmi. Ha, takovej zámek mě přece nezastaví. Tolik věcí, pojďme se na ně podívat. Pěkný kartáč na vlasy. Oh, yes. Pěkné zrcadlo. Fantastic. To je koberec, myslím. Oh, yes. Yes. Pro případ, že by dnes pršelo, vezmi si sešit. Tak chutné. Tohle si vezmu. Páni těch věcí. Jak to mám pobrat? Nechám vítr, ať to všechno odnese. Všechno, co potřebuju, mám tady. Batman hračka. Další Batmanová hračka. Počkej, je to batoh?
Dáme tu hračku sem. Ano. Batman box. Polštář. Tolik věcí, potřebuji něco, do čeho to dám. Přesně to, co potřebuji, obrovský kufr a kufr s Batmanem. Ten je obrovský. Battle Batman. Excuse me? Batman cukrovinky. Ten hrnek s Batmanem je nádherný. Wow! Tyjo, hustý. Tohle je taky super. Vypadáš dobře, brácho. Hrnek. Páni kostýmy. Dobře, perfektní, tak krásné. Není to moje velikost, ale jednou si ho určitě vezmu. Wow! Je čas jít zpátky do pokoje. Oh, yes. Aha! Yummy. Wow. Oh, yes. Tak pěkné. Oh, yes. Hej, dej mě zpátky. Oh, yes. Překvapení. Oh, yes. Excuse me? Hey! Co to je? Ups. Fantastic. Aha! Okay. Tak můj pokoj je hotový. Oh, yes. Yes. Oh, yes. Okay. Wow!